Takže čau lidi, vítám z mého dalšího videjka z hry Shakes and Fidgets. Jdeme na S3, kde máme koho? No přece Ivara. Tak, tady jsme. Co tu nemáme? Jo, tady mi padl Epic z toho, z čarobchodu. Demonický. Takže tady nic není dobré. Tak, jedno prodáme. Takže to taky nic není. Tak. Dělejte. Co to nemám zálík? Výdrž. Dáme si výdrž. Tady je výdrž, takže to hodíme do vécka. Dělej. Tak. S chlubem spachovat. Síla. Ne, a to je vlastně na kozelníka. Sakra. Což tady taky nic není. Teď co je v poště. Tak nějaký, možná mě točí. Tak to dám. Tak utečeme proti KR Morten, nebo co to je? A se The Angelis. Tak to jsme prohráli, 42 výlasů, tak útočíme zase. 8 hodin, to si musí někdo pěkně přivstat. Takže jdeme do podzemí, zkusíme podzemku něco dát. To vím, že to nedáme. Jako. Jsme dali toho, tak zkusíme tak do 7 hub. No tak jsme vůbec ne to. Tak. Už necháme na to. Přesuneme se na S3 zase, kde máme do IHO. Tak to nic není, chtěl by to, no Elik máme nebo ne? Inteligence plus 76, 70, no to je jedno. Nemáme. Na co? Na štěstí. Asi bude výdrž. Hodíme tam sílu, tak. Co máme v poště? Jo, cechuní podzemí. Začneme proti kámen lídožroutů. Oháže. Tak, jsme dali. Co? No jo, dali jsme to. Tak, dělejte. Tak to jsme byli, takže jdeme do čarobchodu. To taky nic není. Takže čekáte, zkusíme jo, tady Pepka, nebo co to je, nebo... Tak. Tak to už dáme vůbec. Teď už by měl padnout jako. A teď to chci kritik. Šmejdos. Yes! Dali jsme Pepka temnovou se. 49. Tak, teďka bychom měli dávat Sakabuse. Jo, to jsme taky dali. Tak, pro nám něco na ten. To je docela dobré. A to prodáme, tak. Zuřivý vlk. Tak to už nedáme vůbec. I když. To už nedáme, takže. Tak. Jdeme z tady hospůdku. A přesuneme se na S15, kde máme Teju. Tak. Dali jsme to. Co nám chybí za elík. Tak. Nevím. Štěstí nechci mu proto... Síla... Ne. Nic tu není do prčic. To máme, myslím... Není elík ani houby, nemáme. Dobře, se v poště. To je co je z cechu. Utočila na nás nějaká 70... Ne, my jsme utočili vlastně, ne? Ty name? No dělej. A to dáme. Získaný výraz do 8, teď podzimek jsme dali.
Tak. Kdo chce do cochu, tak ať píšete je. A typujeme do podzemí. Ty pěknou bytost, to jsme měli dát už, ale. Vždycky nechám petády podsud. Tak teď by bylo dobré, kdybychom ji teďka sundali. Jsme sice o 13 levelů menší. Máme více toho, máme více síly. Ale zase máme méně výdrže. Zase více inteligence. Více obratností a více štěstí. Že bychom to jako měli jako tak dát jako. Ne. To necháme. A kritik. Škoda. Bere 35 000, je 32 jako 34. Kritik zaště pěkně. Ne. Jo. Ne! To si děláte srandu! Ježíš. Počkej, si to trošku zeslabím. Tak. Tak. Jdeme starý questík. A jdeme na S1. Tak, kde je Kariana? Síla výdrž. A tak to je lepší. Tady dám ještě S15. Tak. Nic není, tady taky ne. Ještě jdeme tady třeba. Tak. Třeba sílu kupíme, obratnost. No, ta inteligence se nám hodí velice. Tak, výdrž. To prodáme. Tak, tady taky nic není, to můžeme vzít, tak. Tak. Ještě zbrojírnu, 43, 40, tak to dobré. Velice dobré. Tak, velice. To si jde srandu. Jsem koupil blbý ten item, dobré, nevadí. 30, to je výdrž, to musíme nechat, tak. Vyčíme si to na to. Teď uděláme malinký střížek. Teď jsme zpět. Co je zase v cechu? Tak nic, dobře. Jak jste si mohli všimnout, tak jsme v jednom cechu. Toto je spíš kamošová postava. Tak, dali jsme prachopíra. Kamenné trola musíme dát, zkusíme. Oho. Berem do hozdele. O, ten padne. Ne! Si srandu. No co už za dvakrát dneska. Pojď, padni, prosím. A bez epiku, nevadí. Ještě bychom mohli zkusit hruzu tarantuly, kterou bychom měli dát už taky. Plus 50, to je velice dobré, velice. Tak, jako tu máme, takže zkusíme masitého golema, kterého bychom měli dát, ale dáme ještě. Tak, to vyhodíme. Ještě trošku zvýšíme ten. A jdeme na S1, kde máme bose. Už 42. Bez helíku, tak to je velice špatné, velice. Třeba to stačí ta inteligence, síla. Tak, co tu máme ještě? 64, to vezmeme. Erik, škoda. Točíme. Síla, yes. Ještě jednu hovu. Ještě jednu. No, dobré. Cože? Ne. Srandu už. Dobře, nevadí. Tak si dáme takhle. Takhle. Nemáme na výdrž. Ale to bez nevadí. Tak. Tady už bychom měli dát. Počkej, ty nevím, kolikatky to jsou.
Teď to bylo trošku nějaký výpadek, ale nevadí. Dobré. Tak, to je 46, ale... A ten obr? 48, no, takže bychom měli utočit to surové lupíče, kterého asi nedáme, že? Takže nevadí. Tak, dáme si... Jsme byli v aréně, jo. Teď jsme byli. Takže dáme si úkol. Přesuneme se na S15, kde máme Platona. Tak. Takže co tu máme? Nic. Nic nového, dámy a pánové. Takže jdeme to do toho. Tak. Dobře, takže nemáme ten. Tady budeme zkoušet místa vůdu. Které bychom už měli dát jako z 30, 29, no tak to už bychom měli dát. Tak, je dole. Takže. Je dole, dámy a pánové. Must golem. Oni vy elementals. Pojď. Já vím, že ty padneš. Tak, 2 bičky si necháme na další let's play. Tak. A přesuneme se na S10, kde máme Mandea. Jste si mohli všimnout, tak nehoubařím. Na co? Tak. Ne. Tak, toto vezmeme. Máme toto? Jo, tak. Tak. Výdrž. Tak, tady nic nemáme. 4. To je vlastně nějaký útok na cech, na podzemí. Konce. Přípravná škola hrůzy. Chromík to tady pěkně valí. Taky kritiky. Co to je? Takže máme v cechu jak se jmenuje? 180. Keksík to tady pěkně krosí. Tak, ty už asi no zabijou ho jako. Ale, vidíte, 180, pěkně. Pěkně to valí, pěkně. A to nechám. To je jenom 90? Tak to dá nic. Tak, dali jsme to. To zase byli, že? A i tady jsme byli? Jo, tady jsme taky byli. Takže to vylepšíme, staty. Tak. Takže oni vole elementále bychom měli dát. Já nic neberu. Dobře. Tak to asi ještě nepůjde. Takže dáme si tady questík. Přesuneme se na S22, kde máme Sandia. Je to Varos. Už nám skončil do prčic, co je? Nic, C jsme otočili na C, ne? No. Proti Gio? Utočili na nás. A jako já jsem vždy jako největší level v cechu. Tak, jsme ztratili hlas, to nešlo. Tak. Proto nechcem, síla 50, jo, to vezmem. Tak. Album nám naskočilo, takže tam si takhle. Máme tam všechny líky, dobře. Prachopíra bychom měli dát už. No tak. Dali jsme ho. Bychom měli dát i hrozivou tarantuli. Na to, že jsem taky velký level, tak nedávám docela podzemí. Tak zkusíme tu hrozivou tarantuli. Takže to nedáme už. Tak, dáme si tady questík. Přesuneme se na S27, kde máme toho, Ivarovi LP. Tak. Dali jsme to.
Můžeme, máme 200 golíků. 4, no to není lepší. Tak, čekat. 15, jo, to můžeme vzít. Tak, 16, to taky vezmeme. Tak. Tady vezmeme výdrž. A toto, tak. Opravdu 14, to vezmeme taky. Tak, výdrž taky vezmeme, buď sem. Tak, mám 41 houby, jak můžete vidět. Tak jdeme tady elík na toto, tak, a můžeme jít do podzemí. Ještě jsem tady nesundal ani jednoho. Tak toto půjde jako nic. Tak, žádný epic, nevadí. Že jsem se vlastně nestihl vylepšit, že? To navřem tak do 200, ani ne. Do toho, no možná jo, do 200. Tak, a zbytek narvem do výdrže. Tak. Pokusíme se dát až asi do toho, do toho, ne prachopíra, jak se jmenuje, do tamtoho stíhového vampíra, tak, tak tam taky padlo, nemrtvý, to jsme taky měli dát, cože, jo, dali jsme ho, zatím bez epiku, stíhový vampírek, taky jsme ho dali, a ještě zkusíme toho, ještě na houbička. Tak, to už asi nedáme. Takže se s vámi loučím a příštím videu čau.